Máme tady skládku nebezpečného odpadu, která je přímo před branami starobylého města Čáslavy. Když se díváte z našeho okna, vidíte, že je to kousíček od centra. Máme tady hned za naší bývalou starou farou přenádherný kostel svatého Petra a Pavla. Hned následuje náměstí. Jsou tam školy, školky. A na druhé straně máme tuto hroznou zrůdu. Z této strany vanou silné jihozápadní větry, velice silné. A vodorovně prakticky vám ty větry, plus i třeba deště, všechno ženou na Čáslav. Když máme otevřená okna a fouká tento vítr, tak taková zvláštní až mastná. To máme až na stole, to máme až na tom bílém gauči. Lidé tu mají zahrádky, na ty plodiny ten spad padá. Je to prostě strašný humus a roste to neskutečnou rychlostí. Skládku v Čáslavi založili v 90. letech pro komunální odpad. Město ji pak zprivatizovalo a přibylo ukládání nebezpečných odpadů. Současným vlastníkem skládky je společnost AVCZ, která v Ostravě právě teď likviduje starou ekologickou zátěž Laguny Ostramo. Skládku v Čáslavi chtěla využít k uložení a mezi deponii nebezpečných odpadů z lagun a úřady tento záměr posvětily, pokud firma dodrží zákonné podmínky. To se ale nestalo, a navážení odpadu z Ostravy bylo v březnu 2018 inspekcí zastaveno. Předcházely tomu bouřlivé protesty obyvatel a volby pak smetly bývalé vedení města. Ve finále, kdy se zjistilo, že se ty kaly se sem vozí, ať už tomu říkáme hlinky nebo kaly, furt se jedná o nějaký derivát těch kalů, tak prostě se začalo hrát akorát s názvoslovím a to prostě se mi jako nelíbí. A spíš mám ten pocit, že se jedná o dezinformovanost. Začátkem listopadu 2018 se na nové vedení města obrátila společnost AVCZ. V dopise radním sděluje, že je nucena obnovit návozy odpadů z Ostravy do Čáslavy. Má se jednat o 70 000 tun nebezpečných odpadů, které pak budou v průběhu dalších 2 let postupně odváženy ke spalování do Vřesové. Důvodem je podle AVCZ smlouva, která firmu nutí zavápněné kaly z Ostravy do konce roku odvést. Přemístit tak ohromné množství by ale museli tisíce nákladních souprav. V Čáslavi jsou proti tomu. Samozřejmě ten průjezd je městem, to nás právě děsilo. Navíc ještě v tom zimním období, takže to není zátěž jenom města Čáslavy, ale samozřejmě je to ekologická zátěž po celé té trase z Ostravy až do Čáslavy. A navíc by bylo hrozné to, že by ty odpady zde byly ukládány nebo složeny a ve formě jakési mezideponie a pak znova během 2 let nakládány a odváženy zase do Vřesové. To znamená opětovná manipulace s tím odpadem, což samozřejmě lidi velmi, velmi zneklidnilo. Je to naprosto šílený. Vzhledem k tomu, že vlastně my od samého začátku tvrdíme, že čáslavská skládka nemá mezideponii, kde by mohla mezideponovat tak obrovské množství těchto byť upravených ostravských kalů. Nehledě na to, že každého hnedka napadne to, že pojem dočasné uskladnění, tomu nikdo nevěří. Obrátili jsme se i na Ministerstvo životního prostředí, na státní podnik Diamo, a samozřejmě jsme i svolali mimořádné jednání rady, kde jsme probrali písemný materiál, který nám poskytlo AVE k celé záležitosti.
Na ministerstvo životního prostředí jsme měli schůzku s paní náměstkyní Peštovou, s panem doktorem Bláhou. Oba nás ubezpečili o tom, že stanovisko ministerstva životního prostředí je takové, že žádné kaly ani filtrační hlinky by již neměly do Čáslavy být naváženy. Toto stanovisko ministerstva je ale v rozporu s tím, co firma AVCZ píše radním, že totiž většinová stanoviska státních orgánů požadují, aby závazný smluvní termín byl dodržen a odpady z Ostravy byly odvezeny do konce roku 2018. Místním proto není jasné, jak to tedy vlastně je. V podstatě nechápeme to, co se změnilo, že nás vlastně AV na to přímo upozornilo, jo? Přímo jako prostě chtělo, aby my jako obyvatelé jsme začali co nejvíc křičet, aby se prostě nestalo, že to do ty Čáslavy dovezou. Protože pro ně je to taky finančně samozřejmě nevýhodné. Pro ně bude daleko levnější to, když se ty upravené kaly dovezou rovnou do Vřesoví ke spálení. Nejasnosti jsou pro mě v tom, že kdo teda z těch dotčených orgánů státní správy je proti tomu. Ministerstvo životního prostředí nám k tomu rozhovor odmítlo. Na dotaz, jak se k zvažovanému převozu kalů z Ostravy do Čáslavy staví, odpověděli toto. Neznáme původce této informace. Jedná se o spekulaci, kterou nemáme důvod v tuto chvíli komentovat. Což je prapodivný, protože jako jestliže v tiskové zprávě firmy AV napsáno, že jedná s dotčenými orgány státní správy, tak s kým teda jednají? Obrátili jsme se na inspekci životního prostředí. Jak se k zvažovanému převozu kalů z ostravských lagun do Čáslavy staví? Je to v souladu s platnými předpisy? Inspekce nám k tomu rozhovor odmítla a v písemné odpovědi uvedla. V Ostravě leží 70 tisíc tun kalů, ale nevíme, odkud pochází informace o jejich případném vymístění a hlavně kam. Na skládce v Čáslavi je povolena mezidepónie pro dočasné umístění odpadů s okamžitou kapacitou pouhých 150 tun. Což je pro tento účel naprosto k nepoužití, protože 150 tun není 70 tisíc tun. Celou dobu vlastně, celý ty dva roky ministerstva nám vždycky odpovídali, jakože do Čáslavy se mohou navážet upravené kaly předtím, nežli budou spáleny ve Vřesové, protože Čáslav mezi deponií má. A teďka už konečně teda mám černé na bílým, že prostě v Čáslavi sice je mezi deponie, ale pouze na 150 tun, která absolutně nic neřeší. Potvrdila to Česká inspekce životního prostředí. Mám doklad i z městského odboru životního prostředí, který teda taky potvrdil, že žádná velká mezi deponie v Čáslavi není. Prostě vždycky je to úplně jinak. Poslední informace, kterou jsme získali v tento týden, byla taková, že v žádném případě by nemělo dojít k navážení těchto kalů 15. listopadu, nicméně, že ten proces vyžaduje několik dní k zúřadování a že o výsledku budeme informováni. Jak to teda bude? Můžete nám to upřesnit? Co, kam se bude převážet? Tak, dne 25. října byl kontrolní den, který hodnotil, jak dál. Na tomto kontrolním dnu byl předložen dodatek realizačního projektu, který říká, že kaly se nebudou vozit do Čáslavy, ale mohly by zůstat v Ostravě. Platný projekt realizační
připouští, že kaly budou stabilizovány v Ostravě, převezou se na mezideponii do Čáslavy a odtamteď se budou vozit na cílový podstatě místo, kde se likvidují, to znamená do Vřesové. Navržený dodatek zatím není uzavřen a projednán, takže v současné době už máme na stole veškerá vyjádření všech zainteresovaných stran a v současné době bude navíc vyzván dodavatel firma AV k vypracování jedné z variant. Oni totiž v tom dodatku nabídli 4 možné varianty. Takže není rozhodnuto. Není rozhodnuto, nicméně v současné době to vypadá, že bude rozpracována varianta, která říká přibližně toto. Hlinky budou v oblasti Ostravska stabilizovány a budou tam v podstatě deponovány a postupně odváženy do Vřesové. To samé se stane s surovýma kalama, které budou zavápněny a budou čekat na odvoz do Vřesové. A naopak energeticky nevyužitelné věci, nespracovatelné, nespalitelné, by měly být uloženy ve výši do 10 000 tun jako nebezpečné odpady na skládce v Čáslavi. A můžete už dopředu říct, jaká jsou stanoviska dotčených orgánů státní správy, jako třeba Ministerstva životního prostředí tady k této variantě? Speciálně Ministerstvo životního prostředí jednoznačně podporuje variantu, kterou jsem vám teď popsal. S tím ale pro změnu nesouhlasí v Ostravě. Ze stanoviska radních citujeme. Uložení odpadů z lagun Ostramo na skládku v Čáslavi je součástí schválené realizační dokumentace. Ve všech stupních projednávání bylo s ukládáním odpadů z lagun Ostramo na skládku v Čáslavi počítáno. Žádáme, aby práce v lokalitě byly ukončeny v původním termínu. Podepsán primátor Ostravy Tomáš Macura. Rozhodně v tom hraje roli i politika, zájmy, které se rozhodně liší od samosprávy v Ostravě a od samosprávy v Čáslavi. A samozřejmě i toto se do jednání těch orgánů prolíná. A tak my jsme, když to teda možná trošku zvulgarizuju, nebo zvědomím, že jsme v tom tak trochu lítali jako nudle v bance. Je sice od nás jako Čáslaváků špatné to, že nechceme, aby se to odvezlo honem rychle z Ostravy, protože oni tam mají největší ekologickou zátěž, ale vyřešit to tím, že se ta nejhorší ekologická zátěž převeze do Čáslavy, když se nám sem na skládku vozí už tak neuvěřitelné množství těch nejhorších odpadů, nebezpečných z celé republiky. My na tom nejsme líp, nežli ty Ostraváci. Právě takovým zmatkům a chaosu mohl a měl předejít proces EIA. Jenže ministerstvo navzdory mnoha protestům komplexní posouzení likvidace ostravských kalů neřešilo. Tehdy to přitom požadovali jak v Čáslavi, tak v Ostravě. Určitě požadujeme zhodnocení v celém rozsahu, protože nechceme být zodpovědní pouze vůči těm našim obyvatelům, ale i vůči všem ostatním. Protože samozřejmě důležité je i to, kde ty kaly skončí, kudy ma všudy pojedou, protože i toto třeba v tom návrhu nebylo řešeno. A samozřejmě neradi bychom, aby se ty kaly vrátily zpět do Ostravy, či případně jiné město se ne vlastní vinou dostalo do situace, v jaké jsme my nyní. Ministerstvo životního prostředí navzdory požadavkům konečnou likvidaci kalů specifikovat nepožaduje. Zdůvodňuje to tím, že koncová zařízení jsou spravována jinými právnickými subjekty. Tento argument je však zcela irelevantní, upozorňují občanské iniciativy.
Obdobný postup ministerstva v minulosti vedl k rozvozu vytěžených kalů na různá místa, a to i do volné přírody, kde dosud nezlikvidované ohrožují životní prostředí. Nedávné závěry z šetření inspekce životního prostředí ukázaly, že důvody k obavám jsou na místě. Na skládce v Čáslavi totiž inspekce zjistila závažná pochybení. Nebezpečný odpad z ostravských lagun, který sem byl před rokem navezen, byl špatně vykazován, bylo s ním špatně nakládáno a došlo k porušení celé řady předpisů. Z výsledků rozborů dokonce vyplynulo, že odpad byl tak kontaminován nebezpečnými látkami, že přímé uložení na skládku není možné. Firma za to dostala pokutu. Pokuta jako pro nás, pro občany, nic neřeší. Ta nám tady to životní prostředí jako nezlepší. Jo? Navíc to je prostě směšný, ta pokuta. Jsou informace veřejně už teďka jako dostupné, že se skládka má stále ještě navyšovat. A přitom nikdo samozřejmě netuší, neví, jakým způsobem se s tím nebezpečným odpadem tam nakládá. Když sem doletí kdo tady pytlík, tak sem zcela jistě doletí daleko méně hmotná tělesa, že jo, odtamtud, to je ten prach, plyny, odtamtud, všecko, a to všecko my tady decháme, protože, jak říkám, je to na západě a převažující proudění je západní, že jo, takže v podstatě všechno to jde přes nás a do centra města. Po zkušenostech s ostravskými kaly se obyvatelé začali zajímat o skládku jako takovou a všímat si věcí, které dřív neviděli. Tady protýká kolem skládky a následně dalšími obcemi potok Klejnárka, který se doposavat běžně využíval v letních měsících pro účely dětského hasičského kroužku dobrovolných hasičů. A ty děti se v tom prostě máchají, stříkají to po sobě. Samozřejmě nejde jenom o tu vodu, jde o půdu. Tady je všude zemědělská půda, kolem nás jsou pole. Takže když tady jdete, jezdíme tady okolo, vždycky mě napadne, který chudák tady to obilí nebo tu kukuřici vyfasuje. Jo. Několikrát tady hořelo, dokonce tady i za to hasil vrtulník mezi náma. Já si myslím, že to je jenom jedna součást, že se sem toho dováží daleko víc, ale díky tomuhle jsme se v podstatě dozvěděli, že ta skládka není úplně na pěstování fialek. Jo. Musíme být stále ve střehu, protože když se vlastně nikdo neozve, není žádný odpor, tak prostě nikdo se ani nedoví, co se na tu čáslavskou skládku vozí.